Vítám vás u nového videa a dneska tady máme třetí díl z Pet Simulatoru. Dneska jsem se koukal na jednoho youtubera, který dal 6 secretů a 6 kodů a o tom je dnešní video, už jste si mohli přičinout podle nadpisu. Dneska tady mám připravených přesně. No, počkej. Ok, 7 kodů. Lidi, doufám, že to bude fungovat jo. Minulé, co jsem nebyl zapomenul, tak jsem měl ještě jednou, že jsem nějaký typy to udělal. Bohužel jsem měl asi 5 Rudolfů a teď jsem rozdal jedný hoře, protože tady právě jako tam měl 5 typy nabití, takže jako aspoň něco ty jo, jako a lidi, dneska si teda ty kódy vyzkoušíme. Nebojte se, ukážeme si jméno toho youtubera a ukážeme si to video, ukážeme si jméno toho youtubera, abyste se mohli podívat na to video, kdybyste náhodou chtěli i secrety, tak a my jdeme na to, teda. Já jsem viděl, že to má být, ne tady, v shopu, a tak doufám, že bude fungovat tak. To je random merch kód, já teda nevím, jestli to je ten merch, doufám, ale zkusíme. A první by měl být, teda lidi, mám tam I am too lucky, nevím, jestli to nepatří náhodou na jiný kody, ale já jsem tam opravdu, já se na to ještě podívám. Jo, taký houseový battle, ta huge fat cat, na to jsem se taky podíval, že super. Já jsem hype, protože to video nemůžu tady najít. Like and subscribe. Tady jsou potom ještě jiný kódy, ale můžeme skočit, zkusit se podívat na ty kódy na merch. Tak lidi, merch kód. So the new update has arrived in Pet Simulator X. So the new update. But before we get into today's video, I want to talk about today's sponsor. Staff, of course, don't know if these civil ones still work, so that's something we're going to have to figure out first. So let's get started with the oldest code that was still working, but if it's still working, that is the question. It's going to be code MoreCodes3 that's going to hook you up with an ultra lucky boost. This one is still working. Very nice. Boost, very nice. Nevím, jsem v háji, protože to video nemůžu najít. Možná se podíváme teda na jiný a jdeme na to. Já bych se teda přítali tyhle ty kory. It is time to get into the Christmas spirit because Pet Simulator X has just... Look at this, guys, but it's still a lot of gingerbread you get from me, so, you know, choose what you want, in my opinion. As well, while we were doing this, while I was doing some testing, there's been some new code, so we're gonna go ahead and give you guys the new... code for today. I know there's more, there's like more codes on the total codes. So we're gonna go ahead and give you guys a bunch of free gingerbread as well, but it's not as good at all as the other chest. So I don't even know if you would AFK on the big chest, if you have bad pets, if it would be better. But you can see right here, literally this is with one okay pet, you can do this and you get yourself a bunch of gingerbread. So you can see right there, you're gonna get even more. Look at that, there we go. That's another like 100k, 150k, 200k. So this as well is a really good method, but I personally would recommend just the big chest because it's more AFK. But this could be better though if you are active. That's something we would have to test, but probably the big chest is just better because, you know, AFK is nice. And look at this, guys, but it's still a lot of gingerbread you get from me. So you know, choose what you want, in my opinion. As well, while we were doing this, while I was doing some testing, there's been some new code for today. I know there's more codes on the total codes list, but, you know, I want to make another video, like, tomorrow, the day after, on, you know, opening up a bunch of these pets and that kind of stuff. So we'll just save that for there. So we have this code, Happy Holidays, and that's gonna hook you up with 3 triple coin boosts. There we go. That's very, very, very awesome. And look at that, guys. Look at this. We're gonna see. Look at that. Look at all the gingerbread coming in. Look at all. Lidi, asi jsem na to přišel. Má to být v těch redem kódech, jenže problém je, že já úplně teda nevím, kde to je. Já si teda myslím, že to je dole. Aspoň doufám. Jak to oni ukazovali, tak doufám. Pytle. OK. OK, tak jsme tady. Ne, protože vždycky, když se spomínám, tak se mi sekne kamera, já tu mám nějaký rozbit, protože má to... Tak tím to mělo být tady jeden exkluz, jestli to ne.
A mělo by to být... Tady, tak lidi. Já se tady rozšetím. Já myslím, že to dá vůbec fungovat lidi. Já vůbec nevím. Ne, kámo, to nějak... I'm... Lucky? Ne, tak já nevím. Zkusme toto. To, jak tam dělal. Happy Saturdays. Ne. Schválně teď, jo? Kámo, co to je? Nevím, je to nějaký divný, mě ty kódy asi nefungují, protože já to asi mám blbý, nebo já nevím. Jako je to happy se tudy, ale... Saturday. No tak. Nevím, lidi, pokud nevíte, co je expire, tak mi napíšte tak do komentářů, ale... Toto já fakt nevím, já se na to video teda ještě podívám a uvidím. Diamond, okay, and then we have this code big 1234. That's gonna hook big. Tak zkusíme. Big. A to nebude fungovat, tak já nevím. A je to redem kód. Ano, big. 1, 2, 3, 4. Tak. You up with a triple coin boost, very nice. And then we have Code Cloud, which is a... Jo, to nechápu, fuck. Clouds. Okay. Clouds. Hele, lidi, já teda zkusím zapnout simku a jdeme na to. Lidi, rovnou to bude fungovat. Doufám, že to teda bude fungovat, já teda nevím, myslím si, že klasicky nebude, ale... To je jedno, doufám ty vole. Když tak mám to jasný, tak zkusíme napsat. Big. 1, 2, 3, 4. Já nevím, jako co ale dělám. Já nevím, jako co dělám špatně, ale... Kudy, co by mě zajímalo, co dělám špatně, hej. To funguje redé merch kód. Funguje to ten merch. Kód is enver. Co to? A nevím. Lidi, to jsou asi fakeový kód, nebo já nevím,